70 a maximálně celých 3 kg. Oba navážili 70,4, takže museli oba během jedné hodiny zhubnout to poslední deko. Zatímco Václav Přibyl to dokázal během 10 minut, dal si dvakrát schody, zabalil do mikin a ručníků. Tak jeho kolega Kozma se vrátil za 20 minut a vážil o 2 deka víc. Nicméně, následně si zašel na záchod a následně vážil 70,3. Takže navážili oba a můžeme sledovat titulový zápas. Pojďme se nejprve podívat také, o co se dnes večer bude bojovat. Současným šampionem je David Kozma, který tento pás získal na jednou z turnajů Gladiator Championship Fighting právě nad Václavem Přibylem. Tohle je ten pás, můžete mu klidně zatleskat, protože to je podle mě nejhezčí pás České republice. Kozma následně držel dva pásy, jak ve váze do 70, tak 77 kg. A teď tady bude obhajovat tenhle ten pás ve váze do 70 kg. Jako první přicházený do oktagonu jeho vyzývatel a tím je Václav Přibyl. Koncelník se s tebou zblížím, koncelník. Thank you.
30 let, 176 cm a 70 kg. GCF tým Milovice pod trenérem Pavlem Toušem. 28 zápasů, 14 vítězství, 3 remízy a 11 porážek. Bývalý šampion asociace FFC z roku 2007 a český veterán oktagonu Václav Přibyl! Včera nebo 20 let, 183 cm a 70 kg na váze. Primáči Praha pod trenérem Markem Lončákem, 14 zápasů, 9 vítězství, 5 porážek. Mistr České republiky této asociace, David Hladko Kosma! Je to titulový zápas vypsaný na 5 kol po 5 minutách, nejdelší možný maraton v MMA.
vás vylosuju. Thank you.
Gauči z aut. Gauči z aut. Pozbuďte oba borce do třetího kola.
Couch is out. Jdeme do čtvrtého kola a ještě předtím dobrá zpráva ve fotbale. Yeah.
tak vůbec poprvé to v České republice dospělo do čtvrtého a také do pátého z posledního kola. Premiéra při titulovém zápase. A přece poslední páté kolo, pozbuďte oba borce. Oh, yeah.